Cítíš tah v rameni, když chceš něco uložit do skříně, zejména čím výš to je, tím víc. Toto omezení vůbec nemusí být. Ukážu ti 3 jednoduchá cvičení. A s těmito cviky to pro tebe bude stále snazší, až nebudeš mít vůbec žádné problémy sáhnout i vysoko nahoru. Můžeš se rovnou přidat. Video je speciálně pro tebe v délce na cvičení. Možná se ptáš, jak je to možné. Čím jsem starší, tím méně dokážu zvednout ruku nahoru. Když se chci přihlásit, dostanu ji jen sem, pak mě začne tahat v rameni. Jak k tomu dochází? To většinou vzniká tím, že máme ruce v běžném životě pořád dole před sebou, u stolu, na stole, na klávesnici nebo něco nosíme. Ruce jsou většinou dole a vpředu, nahoře jen zřídka. A pak se tomu tělo přizpůsobí. A svaly, které musí povolit, aby tuto pozici zaujaly, právě tyto svaly se stále zkracují a jsou stále napjatější. A časem je to čím dál těžší a tělo varuje bolestí. Když tyto svaly a fascie jednoduše protáhneš, bude to stále jednodušší, až s tím nebudeš mít žádný problém. To teď uděláme s těmito 3 cviky. První provedeme u zdi. Natáhni pravou ruku dopředu a jdi směrem ke zdi tak daleko, dokud se pravá ruka nedotkne zdi. Tohle je pro praváky. Pokud si horní skříňku vždy uklízíš levou rukou, udělej to samé s levou stranou. Tak a tahle pozice většinou funguje. A teď pomalu les prsty po zdi nahoru a vnímej, kdy začneš cítit tah v rameni. Možná už teď cítíš tah, tak zůstaň v této pozici a vnímej, jaký je ten pocit protažení, jaká je intenzita protažení. A když to povolí, protože svaly už povolují, tak můžeš jít prsty ještě trochu výš. Musíš se přiblížit ke zdi, jinak by ses musel stále více naklánět dopředu. Zase až ucítíš tah, možná právě teď, a pak zase zastavíš a počkáš. A co se pak stane? Všimneš si toho taky sám? Ano, povolí to? Povolí to, přesně tak. Ano, Ayla říká, že to povolí. A když všimneš povolení, přistoupíš blíž a půjdeš výš. A to děláš tak dlouho, dokud cítíš, že to ještě nějak jde. A za minutu, hned teď, začneme a vložíme do toho sílu. Musíš si představit, že určité svaly se zvedáním paže stále prodlužovaly, stále více se natahovaly a teď by měly mít v této natažené pozici také sílu a být schopné pracovat. Máš přece něco v ruce, třeba konvici na čaj, kterou chceš tam nahoře postavit, takže tam musí být i síla. A proto teď tlačíš rukou proti zdi, jako bys chtěl, aby ruka šla dolů. Pořádně silně tlač a ta zeď nepovolí. A proto máme zase tu situaci, že teď vynakládáš sílu, ale neděláš žádný pohyb. To je právě to hodnotné silové cvičení. Pak zase povolíš a zkusíš, jestli se dostaneš výš, ale teď musíš zase trochu blíž ke zdi. Jinak by ses musel moc naklánět dopředu. A pak ano, stojíš správně a pak zase tlač proti zdi, jako bys jí chtělo tlačit a potom to spust dolů. A zbytek těla se nehýbe. Pak zase povolíš a zjistíš, aha, můžeš jít ještě trochu výš. Zase popojdeš o kousek blíž ke zdi. A teď zase tlačíš proti. Aniž by došlo k pohybu, dělej to rovnou doma, ano? Zase uvolni a ještě jednou vylez výš a podívej se, jestli se dostaneš ještě trochu dál do protažení. Pak je čas. Odejdi od zdi, pomalu spusť ruku a zakruž s ní. Záměrně jsme to teď cvičili na té straně, kterou obvykle používáš, když chceš něco zvednout. Pravou rukou, pokud jsi pravák, levou rukou, pokud jsi levák. A teď to provedeme oběma rukama. Znovu jdeš ke zdi, dokud se jí nedotkneš, možná ještě trochu blíž. A pak zase lezeš nahoru a lezeš nahoru. A jak lezeš nahoru, jdeš nohama za rukama. Aby ses postavil pěkně rovně, všimneš si, že se teď musíš naklonit dopředu, což je pohodlnější. Pokračuj vpřed. Kdykoliv si všimneš, že se musíš naklonit dopředu, posuň nohy dopředu, aby zase stál rovně. Dobře. Nejdřív pořád dál protahuj, protáhni se ještě trochu víc. Tak, dobře. A teď pomalu zkusit zase silou, teď oběma rukama,
Oběma rukama teď silně tlač proti zdi. Opravdu silně tlač. Jakoby ruka chtěla proniknout do zdi a dolů. To je ta síla, kterou máš vyvinout. Pak povol. Povol znamená, že nevycházíš zpět z protažení. Pozor, Ayla se trochu vrátila zpět. Při povolení to nesmíš udělat, musíš zůstat v té pozici. A naopak, místo abys vyšla ven, jdi trochu víc dovnitř. A znovu, opět tlačíš proti zdi. Opravdu silně zatlač proti ní. A povolíš, soustředíš se. To bylo teď dobré, všiml sis? Ano. A teď můžeš pokračovat v protažení. Ale zase se trochu víc nakláníš dopředu, proto. Ano, velmi dobře. Zase tomu odporuješ. Tlač proti tomu, tlač proti tomu, tlač proti tomu. Uvolni se a jdi znovu výš. Pokud chceš udělat ještě víc a pokud to už dokážeš ovládat, tak to zkus. Aylo, zkus to taky. Zkus se dostat z prohnutých zad. Ne, vůbec ne tím, že půjdeš hodně dopředu, ale zkus tady tu křivku odstranit, zkus se tady narovnat. Tak to? To je těžké ovládat. Jen to říkám, můžeš to zkusit udělat. Když to nepůjde, žádný problém. Tohle bys mohl ještě udělat pro lepší cvičení. Když to párkrát zopakuješ, budeš to lépe ovládat. Přesně tak. A pak zase povol, pak zase povol. Zkus vnímat, jak se tvoje ramena cítí. Zvedni ruku, popiš, jaký je to pocit. Lehčí a uvolněnější. Lehčí a uvolněnější už po 1 či 2 cvičeních. Teď přidáme další cvičení, Aylo, posaď se a dej nohy sem. A ještě trochu víc dopředu. Ano, a teď dej ruce dozadu. Ano, ale teď ještě musíme. Vzdálenost mezi rukama určujeme nejlépe smyčkou. Hoď mi ji, prosím. Děkuji. Podívej, teď půjdeš s rukama za záda a dáš ruce do smyčky. Tak, aby palce zůstaly venku. Strč je tam. Takto zafixujeme vzdálenost. Pokud nemáš smyčku, použij pásek, ručník nebo něco podobného. Když nic nemáš, dělej to bez pomůcek. Dávej však pozor, aby se ti ruce nerozcházely moc do šířky. Tak, a teď si postav nohy a teď postupuj na hýždích pořád dopředu. Správně. A teď mi řekni, co teď cítíš. V horní části paže cítím napětí. V horní části paže cítíš napětí. A pokračuj pořád dál. A běž tak daleko, doma to dělej taky, prosím, běž tak daleko, dokud v ramenou neucítíš tu bolest, která je ještě snesitelná. Žá? Měj otevřený hrudník a zůstaň zcela, opravdu široce otevřený. Dobře, to ti teď stačí. Teď zase chvíli počkáme. Teď čekáme, až svaly a fascie, které jsou teď opravdu napnuté, povolí. To trvá asi 10 sekund možná. Zkus to vnímat, už to povoluje? Je to měkčí? Až to změkne, pokračuj vpřed. Ano, jak moc se posuneš vpřed? Dokud to zase nezačne bolet? Ano, ale kdy začne bolet opravdu intenzivně. Těsně před hranicí. Těsně před hranicí to je výstižné. I doma, buď těsně před hranicí. Tak. Jsme v tom asi minutu a čeká nás silový trénink. Co budeme dělat teď? Teď budeme oběma rukama tlačit co nejsilněji do země. A pak ucítíš, že se ti tady vpředu všechno napíná. Tlač silně. Už tlačíš? Vypadáš tak. Už tlačím. Dobře, dobře, dobře. Pokerová tvář. Ano, pořádně tlač, pak zase povol. A jdi trochu dál dopředu, ale opatrně, aby to nebylo moc. Myslím, že to stačí. Dobře. A znovu, zase tlačíš proti zemi, pořádně zatlač. A ještě víc. A ještě trochu, ty doma cvičíš s námi. Uvolni se a vklouzni o něco víc dovnitř. A dobře se do toho vcítit. Kdy je to dost? Tento pocit je opravdu důležitý pro posouzení. Když uděláš málo, účinek není dobrý. Uděláš-li moc, stuhneš. To je přesný opak našeho cíle. Ještě naposledy znovu tlačíš proti podlaze. Tlač i doma. Uvolni se.
A teď znovu opatrně jdi až na hranici. Dobře. Mám se podívat nahoru? Není to tak důležité, stačí udržet hrudník otevřený a dívat se dopředu nebo nahoru. Pak si všimneš, že to víc stáhne. Jo, dobře. A pomalu se zase vrať z cviku. Dej ruce zpátky. Tak je to, tak je to. A trochu se pohybuj. Teď ti ukážu něco zvláštního, jen abys to viděl. To je náš zachránce ramen. Můžeš si vzít i ručník nebo hůlku odpovídající délky. Krása zachránce ramen je v tom, že můžeš vstoupit do jednotlivých smyček. Ty si zapamatuješ a pak budeš dělat tento pohyb s úplně nataženými lokty a celým pohybem ze předu dozadu, pořád dokola. Má to úžasný osvobozující efekt na rameno. Můžeš to dělat, když budeš chtít dělat něco jiného než to cvičení. A tohle cvičení dělej nejlépe každý den. Každý den uvidíš zlepšení. Příští sobotu buď zase s námi, zaměříme se na pohyblivost.